Škola DigiIn. Podcast je na Schembauera o nápadech a doporučeních, jak využívat ve školních předmětech digitální technologie. Právě posloucháte druhý díl rozhovoru s Hankou Zbořilovou ze základní školy Oto Vichterleho v Prostějově. V první části jsme se bavili o tandemové výuce a ve druhém díle si budeme povídat o informatice. Díky moc, že nás posloucháte. A teďka přejdeme k té vaší specializaci, což je ta informatika. Je, jak je to jak jsou na tom ty děti se znalostí informatiky jako takové? Vy jste říkala docela zajímavou věc, že v těch prvních ročnících ani nevyužíváte tu počítačovou učebnu. Takže vy jim vysvětlujete, co to vlastně ta informatika je? <síký> ano, no vysvětlujeme. Ono spíš jde o to, kdo co jak chápe, co se v informatice učí. Protože oni, když přijdou ve čtvrté třídě a ptáme se, co se budeme učit v informatice, tak vám řeknou, budeme pracovat na počítači. Kam a co na něm budeme dělat? Hrát hry. Kam? To vůbec ne. A pak je na navádět... Taky to bylo za mě vždycky. Tak. V půlku, půlku hodiny informatiky jsme hráli hry a druhou půlku jsme tak. hráli Excel. Takže potom jim napíšu slovo informatika na tabuli. Ať se zamyslí, co je v tom slově skryté, a jako přijdou na to, že jsou tam informace, je tam matematika, matika skrytá. Takže se dostáváme k tomu, že vlastně v rámci informatiky se učíme získávat informace, zpracovávat informace, pracovat s informacemi. Takže ta první hodina je pro ně takový trošku šok, že počítače nebudou. Říkám nebudou, ale nebojte se, protože postupně se k ním dostaneme, ale navnadím je na to, co bude výuka, Zrovna dneska jsme ze čtvrtáky začali kódování, šifrování, bavíme se o grafech, zpracováváme různé informace, které oni získají a podobně, rodokmeny bereme. Prostě učí se pracovat tedy s touto tématikou a hlavně pak láká sekce programování, kdy máme na škole VEX 1, 2, 3, kdy se učí programovat právě tu robotickou hračku, kdy se seznamují vůbec s tím krokováním a tady s tím letím. To tak. rozoberme hnedka záhy, ale ještě mě zajímá, nejsou ty děti zklamané, že najednou začnou kódovat a šifrovat místo toho, aby si sedli a, a hráli si? No, z z tu první hodinu ano a po dnešní hodině, když jsme vlastně měli obrázky na tabuli různých pohádek, oni měli hádat, co je to za pohádku, máte tam třeba nakreslené tři oříšky, vedle toho princezná, oni musí uhodnout, že jsou to tři oříšky pro popelku, takže pomocí obrázku se učí piktogramy a podobně, tak najednou oni se do toho dostanou a protože jsou hraví a rádi si hrají, tak potom uh, přijmou i tady to, že informatika není o těch počítačích, ale o tom rozvíjení myšlení. A uh, při 30 dětech v té hodině není možnost si s nimi takhle hrát. V té informatice já jich mám 15 a jsem schopná pro ně připravit právě tady ty různé činnosti, hmm. Pomocí kterých rozvíjíme i to informatické myšlení, které pak potřebujeme k tomu programování. A jaké další činnosti děláte? Jako děláte nějaké, jak jste říkala, třeba základy programování nebo nějakou, nějaké šifrování? Jaký jak, jaká další činnost vás napadne? Tak další činnost, co ještě. Je Ono je to většinou ta informatika je postavená, když bereme tady ty informace i na spolupráci mezi sebou. My se učíme, co třeba velice rádi dělají, je Cezarova šifra, kdy oni i pomocí znaků si něco přeposílají, protože se posune abeceda. Oni to neznají. My jsme třeba znali morzeovku. V dnešní době spousta lidí nezná morzeovku, takže naťukneme, že i tohle je posílání signálu, takže oni ve dvojicích si různě posílají signály. Pak docház, přecházíme k tomu, že my signály můžeme posíla, posílat pomocí dvou činností, tlesk, dub, a postupně dostáváme právě k, k, k systému informatiky 0 a jedniček, kdy jim stačí dvě věci. A tou hrou oni se dostanou k tomu, že jim fakt stačí dvě věci na to, aby poslali nějaký signál a poslali nějaký vzkaz. Takže to je začátek té naší informatiky, ten úvod, tady to, co máme teď s dětmi. A za jak dlouho se dostanou k tomu počítači? A, tak to zase, aby nebyly přesycení tady, tady těchto věcí, tak jednou za měsíc třeba k tomu počítači jdeme. S tím, že spíš jim tam ukazujeme tady v té čtvrté třídě různé stránky, kde jednoduše mohou naprogramovat věci, což je třeba org, kode.org, jich je, jich je spousta. Zapojím dětí do e takže v tom září říjnu si jdem vyzkoušet různé ty úkoly z loňských ročníků, pak s nimi i v rámci té čtvrté třídy děláme e ne už jenom na zkoušku, ale... Jako, jako to soutěž. Ano, soutěž, zúčastňují se toho ty děti. Takže to všechno, to všechno je v rámci pořád té informatiky čtvrté třídy. Děcka se setkávají spíš s mobilními telefony u svých rodičů, který jim je třeba půjčí, podívají se na nějaký video. Myslí si děti, že těm počítačům rozumí a... Rozumím, skutečně umí se přihlásit, umí se nějak základně pohybovat jako s klasickým počítačem, jako s PC, že to není ani jako dotykový displej, není to pro ně něco nového, že tam je nějaká myš a najednou vlastně to funguje úplně jinak než ten mobil. Tak, je to, je to pro ně velice věc nová. Většina dětí už mají doma rodiče jenom klasické, klasické počítače, jako notebooky. notebooky, nebo mají tablety. Takže my když přijdeme do počítače učebný, tak si musíme vůbec vysvětlit, kde se má počítač zapnout. Jo, oni to hledají na té obrazovce. Ano, hledají ano, přesně. než musí se udělat pod stůl, kde ty bedny máme. Další problém, ano, co vůbec dělat levé tlačítko právě tlačítko myši taky musíme vysvětlovat a to právě tohleto už jdeme v té páté třídě, kdy s těmi dětmi na tom letom trošku víc pracujeme, aby věděli, co všechno, co znamená, kolikrát se stane, že se zapomenou a začnou vám pracovat na obrazovce prstíky a diví se, že, že není dotykový. Jo, že se přihlásí paní už to nefunguje. Ano, mě nefunguje dotyk na obrazovce, takže jako, ano, s, s tím se setkáváme, převážně v dnešní době už doma vyloženě tady ty pevné počítače nemají ty děti. Takže kdy se s tím naučí pracovat? Jako, kdy dokážou skoordinovat klávesnici myš a to, to všechno, protože to je pro ně nové? Během páté třídy. Během páté třídy. Ano. A v té čtvrté třídě teda dělají co s tím počítačem, když? To si umí, my si tam sice jdem za, sednout, oni si to umí zapnout, umí si, po, ví, že použijí levé tlačítko na to, aby si otevřeli, co potřebují. Ti šikovnější už se samozřejmě dostanou potom dál. Ale tady ty nejjednodušší úkoly, teda úkony umí už v té čtvrté třídě, protože se musí umět přihlásit do bakaláru. Doma to mají jednodušší, ťukají na obrazovku. Takže a co tam dalšího teď s nimi děláte, když už umí ovládat tu myš v té čtvrté třídě? A myslíte na klasických no, no, počítačích. počítačích. A tam právě umí ovládat myš, takže si umí otevřít internet, najedou si na naší školu a dostanou se do ofisu a učí se vlastně přihlašovat tam. A problém je, ano, zapsat heslo, jméno, zavináč a všechno takové prostě přes klávesnici. že ji mají před sebou. Takže jako co neví, tak si oni mají sešitek a co neví, tak si píšou do toho sešitku, aby příště věděli, že zavináč se píše CTRL A2 a podobně, aby si to zapamatovali. A... Jak moc děti si hrají, řekněme, hry v rámci třeba výuky čtvrté, páté třídy? Zapojujete taky nějaká? A nebo můžete říct i cvičení, které mají nějaké herní prvky? Já velice ráda používám unikové hry, které vytváří pan učitel Náhlý, myslím, že na, učel, na učitelnici. A tyhle ty hry jsou nejen do informatiky, má je i do českého jazyka a i do, myslím si, že teď už i do jiných předmětů, ale začínali jsme v informatice, kde on je vtáhne do děje a díky tomu ději si procvičují určité učivo. Takže... Jak si to představit? Tu, já jsem na pár unikových hrách byl fyzicky. <laughs> ale moc jsem jich nehrál na počítači, takže to je, tam to zapojuje nějaké logické myšlení náhodu, přemýšlení nad nějakým problémem? Ano, logické myšlení, protože třeba má nádherně pán učitel zpracované na kódování, šifrování, kdy oni, aby se dostali dál, musí vyřešit kód šifru a postupně se dostávají vlastně do dalších Většinou to má na čtyři místnosti, takže ta unikovka vyjde na tu tři čtvrtě hodinku úplně nádherně. A většina všech dětí přijde až na konec, kde právě on má velice hezky vždycky na konci udělaný pochválí, je, že byli super, že to zvládli, že vyřešili a dostali se na konec. Když se dostaneme už do té páté třídy, kde pro ně pro děti není ten počítač, to PC, španělská vesnice, umí ho ovládat, tak tam už potom děláte co s nimi? Tam už jdete více do hloubky, už pracujete, už začínáte programovat? Začínáme i programovat. My v té páté třídě už máme ty děti rozdělené na tři skupinky, takže máme jich tam zase jenom do desíti, což je perfektní, že se jim můžeme víc věnovat. Samozřejmě i když v RBP nejsou systémy jako je Word, Excel a podobně, tak stejně i v rámci té informatiky naťukáváme tady tohleto, i když by to měli učit učitelé v jiných předmětech, ale za mě jsme velká škola a spousta učitelů má s tím sám problém a neví, co všechno, jak by mělo vypadat, tak takový ty základy učíme i v rámci té páté třídy, mm -hmm. i, i když už to tam úplně není. Ale pracujeme s tím letím. A... Promiňte, že vás přeruším, ale snaží se ti učitelé třeba. Ti, kteří třeba jsou na tom druhém stupně, na tom prvním mm -hmm. to asi úplně ještě uh, není. možné není, protože nemáte ty žáky na podobné úrovni z hlediska znalostí mm -hmm. a z hlediska těch dovedností, ale na tom druhém stupně by to teoreticky šlo. Ano, je spousta učitelů, kteří to zvládají, kteří pracují i někteří z českého jazyka, když například píšou dopis nebo cokoliv jdou do počítačové učebny a píšou to už přímo v té počítačové učebně. Ale spousta učitelů, kteří jako se toho pořád ještě bojí. že prostě to pro ně není taková ta pevná půda pod nohama a jako netroufnou si do toho, protože sice používáme programy, používáme Word, ale člověk ji používá tak, jak potřebuje. Ale nezná úplně všechno, co by ty děti třeba měly znát a umět a neví kolikrát jak. A vy se setkáte s tím, že ty děti už to umí ovládat, tyhle ty programy, až řekneme třeba tabulkové aplikace. správně? Tabulky asi ne. Tady jde spíš o Word a třeba PowerPoint. Mm -hmm. a... Myslím si, že tyhle ty děti se lépe orientují v PowerPointu. On je takový za mě intuitivnější a pro ty děti příjemnější a oni v tom vidí větší smysl, když si v tom udělají prezentaci. Přece jenom ten Word je takový jako spíš dokument napsaní, takže v tom PowerPointu ty děti vládají, umí si vybrat. Oni se to nebojí, pro ně je to prostě už běžná záležitost. A, a vy jste vlastně říkala, že v páté třídě už dělají vlastní prezentace, tak, takže to tak je… Teď, teď jsem pouštěla pátáky a teda v páté třídě na konci, uh, oni mají teda takovou, uh, takový projekt plůroční, ti moji pátáci, kdy na konci musí, uh, uh, nebo nachystají si prezentaci o nějakém státu mají přímo zadané, jak by to mělo vypadat. A dřív jsme to dělávali, že jsme to psali jenom buď ve Wordu, anebo to psali ručně. A teď jsme se posunuli do toho, že už mohou prezentace vytvářet i v PowerPointu. A takové dvě třetiny dětí si vybrali uh, vlastně prezentace v PowerPointu. A zbytek to měl tak půl, ten zbytek to měl půl na půl, že to ještě psali ručně. A někteří to dělali ve Wordu a pak si to vytiskli. A jakým jde psaní? Na té, na té klávesnici. Bojují s tím a snaží se? Jo, jo, bojují, bojují s tím, kde ptají se hodně, problém jsou naše háčky, čárky, tady tyhle ty. Ale to je právě tím, že děláme to takovou nenásilnou formou a na začátku té páté třídy to naťukneme. Takže právě tam jim ukazujeme tady ty háčky, čárky a tím, že se to trošku učí, tak to pak zvládají bez problému. A my jsme trošku odskočili od toho programování. To my, myslím si, že jste mi úplně neřekla, jak teda programují v té informatice. Tak, nejdřív začínáme zase ve třídě, kdy si hrajeme na roboty, kdy jeden je robot, druhý robot, robota musí řídit a ten robot nesmí udělat žádný jiný pokyn než který dostane. To musí děti hrozně bavit. Jo, <laughs> to je úžasná hodina, jedno, co říkám vždycky jim, že ať dbají na své zdraví a neposlechnou úplně toho svého programátora, protože někteří pak už vymýšlejí jako i to, že narazí do zdí a podobně. To je to takové hravé hodiny. A poté následují hodiny, kdy se snažíme Zase jsou různé pracovní listy, všechno, když se snažíme vysvětlit si, že i v tom rohu otočka znamená jako jeden krok, takže zase postupně, postupnými dávkami je dostáváme výš a výš pak jdeme k programování, jdeme na tu hodinu kódu, kde si vysvětlujeme, kde programujeme Angry Birds, aby věděli, jak dostat tu svoji příšerku, kam potřebují. No a následuje práce na vexech, kde máme robotickou hračku a kde už si potom mají různé úkoly a programují tady tu hračku Mají úkol třeba v začátku tě, jenom projet trasu, potom, uh, když složitější, už uh, mají, jsou ve skupince, mají dva vexy, každý mají uh, svoji trasu a nejdřív si každý naprogramoval sám, oni se jim srazí samozřejmě, takže zas musí skupinově přemýšlet, jak toho vexe, jak se domluvit, kam pojede jeden, druhý, takže zase takové gradované úkoly, uh, podle toho, jak jsou ti šikovní, tak podle toho se dostávají dál a dál. Vy se setkáváte s těmi dětmi už od první třídy v rámci té tandemové výuky. Jak je to s mobilními telefony u těch dětí, kdy vlastně začínají nosit do školy a co na nich dělají? Mají dostatečné základy od rodičů, že umí to vlastně používat bezpečně? Tak u nás mobilní telefon na základní škole neuvidíte. Oni je téměř vůbec nepoužívají, protože pokud my potřebujeme učitele využít, tak bereme chrombuky a telefon si mohou vytáhnout ve výtvarné výchově, pokud se potřebují podívat na nějaký obrázek nebo tady na tohleto. Takže ty telefony u nás na škole už jako takhle téměř neuvidíte. No chápu, ale děti je mají. Kde je začínají nosit v té kapse? Od první třídy. Od první třídy. Jasně. A teďka bavíte se nějak s rodiči jako učitelka informatiky o, tom, o té škodlivosti těch technologií nebo o tom prospěchu? Určitě já teda osobně tím, že mývám schůzky rodič-učitel Žák a vidím, že třeba se mně zdá, že to dítě, ten telefon nebo doma je na počítači hodně často, tak v rámci tady té konzultace se snažím i s těmi rodiči promluvit o vhodnosti a délce toho být na tom počítači doma. Takže... A to, když je máte teďka od té třetí třídy, ano. tak tam to asi začíná být nej nejintenzivnější tak. u těch dětí, ano. že už jako třeba ta, se to začíná překrývat, že už polovina třídy už ten telefon má, ta tlačí na tu menší polovinu. Um, myslím si, že už mají všichni v té třetí tří třídě. Jako, jako za mě. Jako je minimum dětí, které telefony nemají. Jo, jako, už už, fakt, už to převažuje minimálně většinou ještě v té první druhé třídě jsou děti, které nemají telefony, ale většinou v té třetí třídě už ty telefony, ty děti mají. Tady máte asi klasické třídní schůzky, ale potom máte uh, setkání rodič, žák, učitel. A, ano, teď v září, když jsem dostala třetí třídu, tak jsme měli teď uh, společné třídní schůzky, kde jsem právě i rodičům vysvětlila styl výuky, protože jsem pro ně nová, uh, jak to funguje a podobně. A v listopadu pak máme právě tady ty konzultace, kdy mám rodiče se mě zapíší do tabulky, pokud se mnou potřebují mluvit, nebo pokud potřebují mluvit já s někým, tak se nakontaktujeme a společně si sedneme a popovídáme si, jak to vidím já, jak to vidí rodiče, jak to vidí to dítě. Že to probereme, protože kolikrát se stane to, že my se třeba s rodiči na něčem domluvíme nebo s dítětem a ono to nedojde k té třetí osobě. Takže tady na těch schůzkách si právě, ujasňujeme takovou nějakou pozici a tady tyhle ty problémy a hodně se s dětmi bavíme třeba v rámci té bezpečnosti i na těch počítačích, kdy máme hodinu, kdy máme komunitní kruh a říkáme si, ať si spočítají, kolik času tráví a zkoušíme je navést na to, co je správně, kolik času by měli trávit. Ptají se vás teda rodiče na téhle z jak s tím mají pracovat, jak mají nastavovat bezpečnostní zámky, jaký jak je vlastně ten telefon, může být prospěšný třeba ke studiu? Mm -hmm, tak to ne, to se zatím rodiče neptají, myslím si, že oni to už mají všichni doma nastavené už jako po svém, takže tohle to vůbec neřešíme. Co, je, co se v rámci bezpečnosti. Většinou tu bezpečnost probíráme, když začínáme s těmi chrombuky pracovat, upozorníme je na začátku, co je správně, jak mají zareagovat, když se něco stane, a spíš to stále připomínáme, protože kolem nich je to pořád pořád jako i ten telefon, oni sice ve škole ho nemají, ale výjdou ze školy a místo toho, aby si povídali, sednou si na lavičku a posílají si SMSky mezi sebou. Takže jako <laughs> A bezpečnost s nimi probíráte na hodinách, když už tu, Cítíte, že už velká většina té třídy, už ten telefon má, tak už jdete do hloubky v tomhle z tom ohledu, aby právě děti, když nemají dostatečné zázemí doma, tak aby byli připraveni na ten svět internetu? Určitě, protože už se mi stalo ve čtvrté třídě, že si začali posílat, že se vyfotili a začali si posílat fotky mezi sebou a vlastně oni neřeší ty důsledky. Pro ně je to zábava, ale oni zatím ty důsledky nevidí. A pak se najde člověk, kterému to, dítě, kterému to zač nevadit a pak se to řeší. Takže určitě i od té třetí třídy, když je příležitost, když je k tomu téma, tak po každé prostě připomínáme jako tu bezpečnost hesla. Tak jak se dřív dětem říkalo, že nesmí si od nikoho vzít bombo, nesmí k nikomu sedat do auta, tak tohle to v téhle chvíli samozřejmě také, ale k tomu přidáváme i tu bezpečnost na internetu. Protože většina dětí přijde odpoledne domů, rodiče nejsou doma a první, co za mnou si počítač. A jak jim to vysvětlujete? To, jak se mají chovat bezpečně. No přímo třeba i oni sami přijdou. Mm -hmm. Oni sami takovým, že já se ptám, já nevysvětluju, Většinou dětem pokládám otázky, oni vždycky říkají, vy jste strašně zvídavá a oni sami si přijdou na to, jak by se měli chovat. Protože už, když s tím začínáme s tou bezpečností v té páté třídě, tak už se tam ozvou děti, jo, mě psal nějaký cizí člověk a říkám, a jak jsi na to reagovala, co je potřeba udělat. A na tom, na tom příkladě si ukážeme, když jim někdo cizí napíše, jak se mají zachovat, co mají udělat. Takže vyloženě už i z té jejich zkušenosti, se učíme, jak, to, jak, to vlastně, jak jak by se měli zachovat. Říká Hanka Zbořová, učitelka prvního stupně a informatiky z základní školy a reálného gymnázia Otto Vichtrleho z Prostěva. Hanko, díky moc za rozhovor. Já také děkuji, nashledanou. Naše posluchače zdravím, mějte se fajn a učte s radostí. Slyšeli jste podcast Škola Digi In Jana Šembauera. Těšíme se na vás u dalších dílů.